Dobrý den, milé dámy, vítám vás na DVD, které je zaměřené na techniku šimy a akcentů. Než začneme s výukou, krátce se rozcvičíme, abychom tělo rozehřáli a připravili na tanec. V první výukové části se zaměříme na různé druhy šimy. Jako první si ukážeme egyptské neboli vrchní šimy, které spojíme i s dalšími tanečními prvky. Naučíme se také spodní šimy, šušu, twist, šimy rameny, tělem a nezapomeneme ani na vibrační a brániční šimy. V druhé části se naučíme mnoho různých akcentů, které zapojíme i do chůze. Akcent nahoru, suhajrzaki akcent, twist, akcent ven a dovnitř, egyptský twist a mnoho dalšího. Ukážeme si také, jak procvičovat horní a spodní část bříška a břišní vlnu. Ve třetí části se zaměříme na pokročilejší techniku orientálního tance na tříčtvrteční šimy. Toto šimy se velmi často používá při chůzi, proto si ho spojíme například s hagalou, koníkem nebo velbloudem. Ukážeme si také suhajrzaki, tříčtvrteční šimy. Na závěr jsem pro vás připravila speciální taneční souhrn všech prvků, které jsme se naučili. Za doprovodu bubeníka Martina si tak můžeme zopakovat a zároveň procvičit taneční techniku z předchozích částí. Na výběr máte šimy, akcenty a tříčtvrteční šimy. Jakmile tedy budete umět všechny prvky, můžete s Martinem a se mnou tančit třeba každý den. Po výuce nesmíme zapomenout na závěrečné protažení. Doufám, že se vám výuka se mnou bude líbit a že toto DVD vám pomůže zlepšit se v technice šimy a akcentu. Jdeme na to!